Takže se vrátil. Tam bylo tolik lidí a takový dusno, ty pičo. Se nedalo dýchat, fakt jsem musel hned pryč. Zároveň všichni spocený, protože to teplo, to bylo jak ze záře, jak ze slunce. Ale fakt jsem tam běžel a vidím jenom bangung auta, jak to mají rozsvíceno, protože jsem běžel zpátky. Jedeme do Plzně dneska do nového modrého parku na Dobletcích. Takový ten Škoda Park v Plechově, jak tam byl hnusnej, tak to tam byl nový betonový, krásný, doufám, park. No, normálně tam narváno, tak proto jedeme už v 3:48. Vyjížděli jsme ve 4:08. A dneska vás nezdravím, takže se omlouvám. Kdyby to někoho urazilo, tak ještě tak jděte na kanál TV. Ono se taky nezdravím už, ty vole. Tak já nevím, na jaký kanál už. Prostě nezdravíme, no. No, a jdeme do Plzně. Už to uvidíme. Já tady mám skate a Tomáš školovku, takže uvidíme, no. Co natočíme. No, takový lifehack pro ty, co jezdí vlakem, no. Funguje to fakt všude. Tady máte takový mini šroubek, jo, takhle krásně dopevný prostě. A když chcete vykinklaný, tak ten šroubek prostě vyndáte a máte povolený ušátko máte povolený, takhle třeba. Hej, jo, no, to si můžeš opřít úplně. No, za to si můžeš něco dát, dopis nějaký, to takhle si volat a zašroubovat tam zase tohle. A už to nikdo neod to. To je fakt tajněčka. Je tam nějaký svý. Jo, tak jo, já tam dám něco svýho. Oh shit. Vyndáte. Nemáš zde hovo, ne? Ten šroub? Pevný jak zmrda, nikdo to nenajde. No tak to ale škoda. Je to škoda. Někdo to někdy najde možná. Já mám další. Já tady reklamu, jakože to by dělal. Co bych mohl teď? Do naší destinace, a to do nového betonového Mystic Parku a na Doudlevcích. Ty vole, byli jsme tady naposled, když ten park byl modrej, plechovej, to zbourali asi před půl rokem nebo před víc a teď je tady Mystic Construction, takže ty vole, těším se Vašek taky, ty vole. A je vstup zakázán. To nás ale mrzí, ale kam že tady jezdili všichni, ne? Teď je prvního, to bylo otevřený, hop. Z dálky z Klatov. Jak jste na to jako vyhoup. Takže už dlouho nebylo video, to z důvodu, že prostě nebyly žádný akce, nebylo nic co točit a prostě točit ve dvou, to taky na piču. A jelikož jsme se domluvili s Vaškem, že dneska pojedeme do Plzně, kde jsme teď konc, na místě v novém parku na Doudlevcích, ty vole, je to tady fakt top na skatey, ty vole, úplně top. Takže hele, jestli se chcete někdy podívat někam, kde se naučíte na skateu, jsou tady nízký raily, je tady fakt nic tady není vysoký, kromě tamtoho jednoho rádiusu, ty vole, je to fakt top, takže doporučuju. A my jdeme hodně na stabilizátor, jdeme natáčet a užijte si video. Kámo, vyndejte to vosy z těch kámo ložisek. Thank you.
Chtěl jsi se rozsekat víc? Co? Chtěl jsi se rozsekat víc, aby to bylo zábavnější. Borec. No, na féra přišel, protože já ten stůl za tebou, kámo, utřel mé rukou, ale mé holou rukou vzal a takhle to utřel. Borec, co to baví, ty vole. Já mám borec tady, vole, znuzený jak hovado, ví co, přijde, otře ten stůl rukou. Bůh ví, vole, kde se drápa s tou rukou předtím, kámo, víš co, nevíš prostě. A on se tady, vole, takhle. To půjdu uklidit, já jsem to nechtěl udělat. Já to uklidím. Se omlouvám, děkuju. Tak to jsem nechtěl udělat, kámo. Říkáme, už nebude pršet? Jo, mám to natočený. Tak. Jo. Já si jdu zabalit můj Safi Burger, protože ho chci být studený, protože mám tak dobřejší. A jdu se odjít do parku, takže si jdu pro pitlí, jak pán. Dobrý den. Čau. Čau. Kámoško. To je rychlá cesta, vole. Veď. Tady kde jste nepotřebuje? Tam, to je. Tam, to je. Do home. Has a straight edge. A Hodně pojď. Hodně pojď. S tím se dá jezdit, kámo. Oh.